Jedem, jo. Já mám jaksi ten svůj život poměrně dlouhý profesionální život rozdělený na dvě etapy. Ta první a poslední etapa, ta advokátská s ombudsmanskou, jsou takové etapy pomoci, přisluhování. Ta poslední etapa, to předsedování těm nejvyšším soudům a to ministrování, je takové to, ta etapa vládnutí. Jmenuji se Otakar Motyl. Jsem promovaný právník. Je mi 23 let. Je 1. září 1955 a poprvé vstupuji do praktického života. Ten dům za mnou je sídlo tehdejší advokátní poradny. Čeká mě tam, jak se posléze ukáže, 6 fantastických kolegů a začíná jedna z nejhezčích epizod mého života. Ta první, ta základní. Jestliže základní výbavu do odborného i lidského života mi dal otec, tu odbornou přípravu mi zajistil můj první školitel, doktor Štefan Peťko, což byla osobnost zcela výjimečných rozměrů a který mě naučil tomu všemu dobrému, co ve mně po té profesionální stránce dneska je. No, alebo nebolo to táto budova, počkaj mi. To môže mohla byť aj nám spodol, že to bolo. Ale to sa mi nezdá, iba je prerobená. Tu to táto prvá, hej? Áno, áno. Tak mne by sa zdála to, ja by to bral. Tak je mi 24 let, je konec podzimu 1956 a ten dům za mnou, ktorý vypadal trošku inak, sa stane na několik měsíců mým sídlem. Dobrá, že jsme se stretli v prvním čase zase. Na budoucí rok. To chování těch slovenských advokátů ke mně bylo neuvěřitelně přátelské a řekl bych otevřené a vstřícné. Takže já, když jsem potom přijel do Prahy, respektive na Kladnu a do Kralu, tak jsem si připadal jako divoch, protože jsem měl návyky pracovní, které tady v těch Čechách nikdo neuměl, nikdo neznal. Vyváděl jsem, nebo jsem komunikoval s lidma, s kolegama, což tady v tom českém soudružském prostředí skutečně byla téměř provokace. Je mi skoro 27 let a stávám se advokátem a členem advokátní poradny Kladno, která sídlila tady v tom předivém domě s přidělením na pobočku v Kralupech. Vařej, nevařej, jedem do Prahy. Já chápu právo jako právo se domáhat práva. Ono to je taková jaksi cesta okolo, ale je to vytvoření prostoru, aby člověk se mohl ptát, jaké je jeho právo, aby dostal jednoznačnou a poctivou odpověď, že takové právo má nebo nemá. Je mi 28, 29 let a konečně se usídluju v Praze. V tom domě za mnou sídla advokátní poradna číslo 2, do které jsme plynule přešli v rámci těch reorganizací v roce 1960 z té kladenské poradny. Tady jsem strávil podstatnou část svého profesionálního života v jakési dobré pohodě. Podporovám tedy prostředím, které zde kolegové vytvářeli. Bylo nás tady poměrně silná vrstva takových těch středně mladších a postupně přicházeli další a další koncipienti, tak jak se v těch 60. letech ta atmosféra vyraďovala. Je mi 36 let a ocitám se tady poprvé. V létě 68 jako soudce nejvyššího soudu do května 1970. A potom v květnu 90
bylo to tma, ošklivé počasí pršelo, jsem nastoupil do téže budovy po druhé, jinak jako soudce, jinak jako předseda nejvyššího soudu Československé socialistické republiky, posledně jako předseda nejvyššího soudu České a Slovenské republiky, posledně jako předseda nejvyššího soudu České republiky. Odtud potom jsem startoval i s tím soudem nebo s jeho troskami do Brna. 10. září roku 1994 opravdu slavím své narozeniny tím, že otevíráme tuto budovu, kterou jsme upravili pro potřeby nejvyššího soudu. Je to první ironie mého osudu, v tomto případě jsem prováděl adaptaci objektu naposledy užívaného jako krajský výbor KSČ pro účely tedy mírové. Dobrý den. Tak jsme tady. Rok 98 a jdu sem dělat ministra. Jsem pořád ještě ten, který jsem byl od začátku, a něco starší. Tady mám hlavní úkol tak dlouho tady být, než můj případ vyřešen. Tak jo. Děkuju vám a naslánu. Naslánu, protože rád vás vidím a já věřím, že jednou mě pomožete. Co jsem v životě udělal dobrého, to vím jenom já. To, co se u mě jaksi hodnotí, jsou věci, které balancují mezi pravdou a mýtem. Budou muset balancovat mezi pravdou a mýtem proto, že jsou těžko zadokumentovatelné. A to je to, co mě vlastně na tom těší, že tak mě s odstupem času ty lidé vidí. Jmenuji se Otakar Motejl, je mi 77 let. Už nejsem promovaný právník, jsem judr a ta budova za mnou je mým osudem v posledních 8 letech. Je to budova bývalého sekretariátu, tentokrát okresního výboru KSČ, na rozdíl od té budovy nejvyššího soudu, což byl sekretariát krajského výboru KSČ. Budova, která se k ničemu nehodila, takže jsem ji dostal já. Je to dneska pracoviště skutečně fantastické party mladých právníků ze zdejší univerzity, kterým je radost tady pracovat. Je zajímavé, že to schodiště, které vytváří skutečně vážnou bariéru mezi tou institucí a veřejností, se ukazuje být tím je zázračné pro tělesně postižené rozněvané stěžovatele, kteří to schodiště v tom afektu, když si jdou stěžovat v tom osobním kontaktu, překonávají neuvěřitelnou lehkostí, zatímco já už přece mám s tím překonáváním tohoto schodiště každodenní potíže. Nicméně práce volá, odcházím do práce. Ta motýl, to je životní moudrost, laskavá schovývavost, někdy ironie, oponent, ďáblův advokát, ale každopádně lidský člověk. Pan doktor Motejl, tak ten ovlivnil můj život dost zásadním způsobem, nesnad, že by mi pomohl z kriminálu nebo mě ušetřil nějakého civilního sporu, ale způsobil, že po 20 letech docela zajímavého života v lesích nevstupuju na práh důchodového věku jako terénní geofyzik, ale jako advokát. Ota Motýl něco jako ten motýl, který se snáší na té jarní louce, barvy, prostě pozitivní věc. Myslím, že nemůžeme mít nikoho lepšího jako
ombudsmana než Otakara Motejla. Je to dodnes náš superman v právnické oblasti i lidské.